Pak si bezpečný saký. Nebo první mikrofon není zaplay, což je docela na píču, když chceme hrát. Jo, no, to je docela na píču. Furt není zaplay. Udělal jsem všechno OK, potřeba bych mikrofon číslo 2, který jsem si dovezl, aby hrál taky lidem. Teď akorát skočím, co budou uchát. Počkej, ať to není. Proto jsme sem šli na tu zvukovku, že jo? No jasný. A to je teprve začátek. Vlastně jsme se tak mrdali s tím nástupem, viď? Já tady budu teďka stát, dokud to nepůjde, a až to půjde, tak se seberu, půjdu zpátky dozadu a uděláme to celý znova. Poprosím mě... Signál do mikrofonu jde do počítače, tady bude se všechno správně a... Tak dělejte, ne? Zkontrolovali jsme to teď znova, je u nás všechno v pořádku. Každou další minutou, kterou tady děláme tohle, mě nasírá dvakrát víc, že jsme tady šli na tu zvukovku v 5. Prosím, pojďte to zprovoznit teď. Krčí to tady ven do monitoru a to je jediný. Hlavně nezali telefon, jo? Já bych poprosil pana zvukaře nebo někoho od pana zvukaře, aby šel tady, vzal si můj mikrofon do ruky. Já půjdu zpátky dolů, vy to tady zkusíte zprovoznit a já se pak vrátím a uděláme to celý znova. Netrénoval jsem to kurva 3 týdny proto, aby jsme to tady takhle zprávili. Uděláme to jinak. Připravili jsme si... Připravili jsme si tady show. Na každý track jsem měl jiný efekty na tom hlase. Zkoušeli jsme to celý týden. Byli jsme tu na zkoušce, všechno jsme udělali pro to, aby to šlo. Bohužel to tak nebude, vezmu si tady teď druhý mikrofon bez efektu. Dáme to bez efektu. Nevadí vám to? Můžeme poprosit někoho, aby se tam hejbal, donesl nám sem prosím druhou hendku, ať můžeme začít kurva hrát, prosím. Zvíkáte mikrofon nahoru! Raz. Jo, ty tak! Hej! Vrdám to tady celý, dáme to úplně stejně, jako by se tohle nestalo, začínáme teď, hned. Ticho! Tenhle ten můj mikrofon chci teď sem nahoru ke mně být. Okamžitě, děkuju. To je frér. Víc hudby nahoru, prosím, hned. Hudba do odposlechů. Pojďte se mnou a pak nahoru místo dost. Hej, děláš si model? Snoubni to. Hej, děláte si kurva prdel. Tenhle ten mikrofon, který jsem vás, tak se mi vypíná a... Co to je kurva? 4krát jsem zapnul, teďka mluví. Já nechci vypadat, jestli se mi znova vypne při tracku, tak piču ho rozbiju. Já nechci vypadat jako čurák, který nadává zvukařovi, když nepřišel na zvukovku a schazuje všechno na něj. Ale kurva do píči. Ale stane čurák! To bych tak nedělal, já furt nevím, co třeba tam není takový problém. Ale stane se! Můžu poprosit aspoň vodu baterky nebo o něco, už jsem zase vypnul, zapnu. No, zapnu, a mikrofon, já můžu mluvit, protože je krásný, nebo se, nebo díky.
ještě už je zase oranžový a jo, prosím, mám A to víc ho miluju. Myslím, že takovou Kvůli tomu zastaví písničku.